Římskokatolická farnost Kobylí společně se Sdružením pro pomoc a rozvoj Girasole a obcí Kobylí slavnostně otevřeli nové komunitní centrum svatého Jiří. Tak otvíráme nové komunitní centrum, které už dříve fungovalo jako pastorační centrum, ale chtěli bychom se více otevřít všem občanům, celé obci a vlastně i okolním obcím a nabídnout tady tyto prostory všem, kteří je budou chtít využívat. Pane faráři, komu a čemu bude nové komunitní centrum sloužit? Tak už samotný název napovídá, že jde o to, aby se setkávaly různé skupiny. Od dětí, mládež, rodiny s dětmi, maminky s dětmi, seniori, budou zde různé přednášky, besedy a také i jazykové kurzy. Takže bude to pro lidi od těch nejmenších až po ty nejstarší. Jaký máte nachystaný program na tento slavnostní den? Tak na tento slavnostní den jsme si připravili jednak vystoupení kobylského vokálního ansámblu, který to všechno doprovodí. Máme pozvané hosty jednak z naší diecéze a jednak z obce i z okolních obcí, pány starosty a samozřejmě širokou veřejnost. 2, 1, 5. Součástí programu bylo také slavnostní přestřižení pásky a žehnání. Novému komunitnímu centru svatého Jiří požehnal otec Pavel Kavka, generální vikář brněnské dieceze. Brněnská dieceze také věnovala komunitnímu centru velmi vzácný obraz. Tady je toto dílo přispívá k šíření dobra v celé obci. O to tě prosíme skrze Krista našeho Pána. Lidé si pak mohli také komunitní centrum prohlédnout a pro děti byl na zahradě připraven program na téma svatý Jiří a středověk, protože svatý Jiří byl rytíř. Děti tak měly možnost vyzkoušet střelbu z luku, skládání pucle z rytíři či poznat nejpoužívanější středověké suroviny k jídlu. Nové komunitní centrum bude zároveň kontaktním centrem. Je to kontaktní centrum pro sdružení Girasole z Hustopečí. Lidé zde mohou přijít se poradit, eventuálně mohou zde si zařídit různé třeba i dávky a také nemusí jezdit nikam do Hustopečí, takže bude zde pracovnice poslední čtvrtek v měsíci od 12 do 15 hodin k dispozici. Jak Sdružení pro pomoc a rozvoj Girasole pomáhá? Sídlíme v Hustopečích a jsme terénní služba. To znamená, že poskytujeme našim klientům, většinou jsou to seniory nebo chronicky nemocní, pomoc v péči o vlastní osobu, o domácnost, o doprovody k lékařům. Pomáháme jim ve všech oblastech života. Projekt rekonstrukce komunitního centra byl velmi nákladný a také se potýkal s těžkostmi dnešní doby. Hlavní dotaci jsme dostali z Evropské unie, od Masky Hustopecko, potom se také podílela i na tom obec Kobylí, která nám pomohla v té těžké době, když byla inflace, válka, když všechno bylo velmi drahé, takže kdyby nebylo pomoci od obce Kobylí, tak bychom tento projekt museli odložit a samozřejmě také i se podílela na tom farnost Kobylí. Pane starosto, jak obec finančně podpořila rekonstrukci komunitního centra? Tak obec samozřejmě se tady k této rekonstrukci postavila čelem. Samozřejmě je to zásluha celého zastupitelstva, jednání s farností a obec přispěla více než 3 milionovou částkou na rekonstrukci komunitního centra právě tady v Kobylí. Ještě doplníme, že hlavní investiční částka byla z dotací z Evropské unie 5,7 milionů korun a spoluúčast farnosti je 742 tisíc korun. Farníci také spoustu prací dělali své pomoci, za což jim patří velký dík. Již nyní farnost v Kobylí plánuje v komunitním centru první akce. Od října začne zde jazykový kurz angličtiny, pak také zde plánujeme setkání seniorů, to bude v říjnu, a také i mezigenerační setkání, které bude probíhat v neděli.